Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 37. Začneme prvním cvičením, společně si přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Jaký je první znázorněný příklad? 43 plus 2. Prohlížím si příklad a vidím, že zde mohu najít část 3 plus 2. Takže to máme 40 a příklad z první třídy 3 plus 2. 3 plus 2 rovná se 5. Takže 40, 3 plus 2 rovná se, ano, 45. Máme to tady znázorněné. Jdeme na další příklad. Tak teď si to tady smažu, protože příklad, který nám bude pomáhat, je jiný. 40, 3 plus 4. Takže 4 desítky a potom příklad z první třídy. 3 plus 4. Výsledek? Ano, součet je 47. No a podíváme se na Poslední řádek. Příklad, který nám pomůže, je stejný, ale pozor, je zde jiný počet desítek. Takže 53 plus 4 rovná se 57. Tak asi jste si to dopisovali společně se mnou, uděláme kontrolu, zapsali jste si to správně, takže jste připraveni do druhého cvičení.